Děkuji. Pojďme teď pozvolna přejít do toho druhého bloku, to znamená Ukrajina. Já to zkusím krátce uvést, jenom to, co se děje na té institucionální úrovni, to, co je známo, je to že všechno napsáno v těch odborných podkladech. Důležité je tedy si říct to, že krize na Ukrajině samozřejmě dále pokračuje, dějí se tam věci každý den. Evropská unie, Evropský parlament nedávno ratifikoval asociační dohodu s Ukrajinou, poté probíhá další ratifikační proces asociační dohod s Gruzií a Moldavskem. To je tedy to, co se děje ve vzduchu, řekněme. Ta asociační dohoda s Ukrajinou byla odhlasována s prodlouženou nebo odloženou účinností, to je věc, které se jistě dotkneme v té naší debatě. A potom druhá věc, které se jistě dotkneme, je to jakby východní partnerství, to znamená ten vztah Evropské unie s jejími blízkými východními sousedy, měl vypadat dále, protože se hovoří o tom, že by měl být předělán, že by mělo být, řekněme to, ten vztah s zeměmi východního partnerství úplně překopán. Často se hovoří o tom, že to východní partnerství selhalo, což víceméně zmiňuje třeba i český minister zahraničí. A proto je samozřejmě jasná otázka na poslance Evropského parlamentu, jak by to oni viděli dále, protože to téma je ve vzduchu na evropské úrovni, je diskutováno i v českém veřejném prostoru, protože je nám to skutečně blízké. A aktuálně třeba víme o tom, že se v Evropské službě pro vnější činnost připravuje střednědobý plán toho, jak by to východní partnerství mělo vypadat. To samozřejmě bude mít na starosti pravděpodobná budoucí vysoká komisařka z Itálie, vůči níž třeba byla zaznamenána, řekněme, kritika zejména od evropských lidovců. Takže to jsou otázky, které jsou víceméně na stole. A pánové, já se rovnou začnu se ptát pana poslance Štětiny, který dorazil, vítám ho ještě jednou. Pane poslanče, udělala Evropská unie v reakci na ukrajinskou krizi, je to zapnuté, udělala Evropská unie v reakci na tu ukrajinskou krizi něco špatně, měla udělat něco jinak? Já vím, že to je široká otázka, ale zkuste prosím vypíchnout nějakých pár bodů, jestli tam nějaké vidíte. Slavu Bohu, že jsme tu smlouvu ratifikovali před minulý týden. A ratifikovali jsme ji neuvěřitelnou převahou, je nás tam asi 750 a myslím, že přes 500 europoslanců pro tu ratifikaci zvedlo ruku. Byl to, pro mě osobně to byl velký i životní zážitek, poněvadž byl telemost mezi ukrajinským parlamentem a evropským parlamentem. Na jednom konci drátu tam byl pan prezident Porošenko a tady jsme měli pana předsedu Schulze. A v podstatě oba představitelé těchto parlamentů podepsali tu ratifikaci v jeden jediný moment. Takže já bych v tom viděl především jako ty přínosy, které tady jsou. Proč teda najednou bylo tolik hlasů? Já si myslím, že i v tom Evropském parlamentu se pomalinku posouvá vědomí některých starých členů Evropské unie, respektive poslanců zemí Evropské unie, protože se na té Ukrajině odehrála spousta věcí. Myslím si, že ten přístup k Ukrajině a odmítání té ruské agresivní politiky začalo pádem toho letadla. Samozřejmě to byl veliký šok a mnohým našim kolegům to otevřelo oči. My jsme nepřijali ten předminulý týden jenom tu ratifikaci, respektive neudělali jsme tu ratifikaci, ale ještě jsme přijali jedno usnesení, které se týká Ukrajiny. A tam bylo naprosto jasně použito slovo agrese. To znamená, že se dostává teďka Česká republika do zvláštní pozice, že v podstatě se mezinárodní politice, včetně našich nejvyšších představitelů, jako je náš pan prezident, najednou zcela nezdílí politiku Evropské unie, což si myslím, že je velmi nebezpečné. Pánové, stejná otázka. Udělala Evropská unie v postupu k ukrajinské krizi něco špatně? Měla něco udělat jinak, podle vašeho soudu? Tak, Pavel Telička. Asi bych to časově rozčlenil. Pokud bychom se podívali na ty uplynulé měsíce, to znamená od momentu samotné anexe Krymu až do ratifikace smluvního dokumentu s Ukrajinou, tak bych řekl, že těch chyb nebylo mnoho, byly to spíš chybičky a možná bych osobně měl určitou výhradu k
k větší časové akceschopnosti. Tam si myslím, že stále nějaký deficit na té naší unijní straně je. Pokud bych ale šel do dřívějšího období, pak si myslím, že se chyby odehrály. My jsme uvěřili, že sami sobě v tom, že Rusko je pro nás partner, který nemá jiný zájem než na dynamickém rozvoji politických a ekonomických a vůbec partnerských vztahů. Že má zájem na skutečně i prohlubování některých nástrojů, které jsou upraveny mezi námi a Ruskem. My jsme, myslím, nezaregistrovali dostatečně ruskou vojenskou doktrínu. My jsme nenaslouchali dostatečně jazyku ruskému, který především se dotýkal ruské národnostní menšiny žijící za hranicemi teda současného nebo tehdejšího Ruska, dnes už poněkud rozšířenějšího. To znamená, tam si myslím, že jsme udělali chybu, že jsme určitému klamu propadli. Není to jednoduchý, dnes se to samozřejmě snadno říká, mnoho z nás na něco takového v minulosti netvrdilo, ale zpětně, když to budeme analyzovat, tak určitě tam chyby byly. A teď je otázka, jestli se z těch chyb umíme poučit, a tady bych navázal na pana kolegu Štětinu, a realita je taková, že možná se lépe z toho poučuje Evropská unie jako celek. Jakkoliv si nedělejme iluze, samotná ratifikace je samozřejmě velmi pozitivní krok, ale víme velmi dobře, já jsem to ve svém vystoupení na plénu Evropského parlamentu napadl, že došlo k odkladu, i sám jste se o tom zmínil, implementace té dohody, a to považuji za velmi nešťastný krok, protože ten krok byl spojen s výhradami Ruska, s 2400 připomínkami, to znamená, v té vazbě je to krok nešťastný, že ve skutečnosti bude plněno, to je věc druhá, ale je tady nějaké politikum. Takže je dobře, že došlo k té ratifikaci, je to samozřejmě pozitivní, Unie se i pozitivně vyvíjí, ale stále je tady celá řada členských států a velká část politické reprezentace Unie, která prostě některé věci nedocenuje. A když vemu Unii en bloc a vemu české politické špičky, tak dnes asi budu spokojenější s tím, jak se počíná Evropská unie en bloc, její politické špičky, než jak se chovají někteří čelní představitelé tohoto státu. Že se rovnou zeptám, koho máte na mysli z českých politiků? Tak jedno jméno tady pana kolega Štětina už zmínil, Miloš Zeman, pro mě je to do jisté míry zklamáním, protože naopak v některých otázkách minulosti si sám přisvojoval to označení jestřáb nebo jestřába, takže ano, já musím říci, že x vládních představitelů rozhodně, když se budeme bavit o těch ústavních činitelích nejvyšších, tak bohužel tam musím prakticky zahrnout téměř všechny, to znamená prezidenta, premiéra, předsedu senátu, nyní sněmovny, vláda. Já bych řekl i, že třeba v rámci ANO, dejme tomu, že ty názory nejsou vyhraněný, spíš možná je do jisté míry vytýkáno, že nejsou zcela jasný a srozumitelný, ale tak furt je to lepší, než kdyby ten názor zazníval tak, jako zaznívá z úst některých ústavních činitelů. Ale říkám, já na to mám velmi jasný názor, velmi silný názor, a v tom se asi tady s panem kolegou Štětinou zcela shodneme, a rád bych, abychom se těch chybíček vyvarovali. Pavel Svoboda. Já vidím dvě chyby. Jednu chybu, která se děje permanentně, a to je, že nejenom Evropská unie, ale její členské státy nedostatečně vysvětlují účinnost sankcí, které jsou proti Rusku přijímány. Čímž samozřejmě dává velký prostor pro různé informace, dezinformace a tak dále, kterýžto prostor samozřejmě ruská diplomacie, která je nesmírně profesionální a efektivní, využívá plnou měrou. Mě tato otázka připomněla ještě jednu věc, než se dostanu k té druhé chybě.
Když Rusko napadlo v roce 2008 Gruzii, tak tehdy jsem byl na ministerstvu zahraničí a byla porada velvyslanců a jeden vysoce postavený diplomat, kterého nebudu jmenovat, protože si nejsem jistý, jestli by si to přál, protože to byla uzavřená porada velvyslanců, řekl, že my jsme vlastně zapomněli z dob totality, že ne Rusko za doby totality bylo sovětské, ale Sovětský svaz byl ruský. A co se tím chce říct, to můžu dokumentovat dvěma vtipy z doby totality. Já už si bohužel, ještě si pamatuju vtipy z doby totality. Jeden vtip je, s kým sousedí Rusko, odpověď je, s kým chce. Druhý vtip je, jaká je definice mezinárodní agrese. Odpověď zní, že agrese je útok proti jinému státu bez účasti Sovětského svazu. A tím se plynule dostávám k té druhé chybě, která je obecnější povahy, že my jsme si zvykli, tak jak prostě ten mírový projekt, který dnešní Evropská unie představuje, funguje, tak mír považujeme za samozřejmost, považujeme ho za něco, co je jako přívažek, do kterého můžeme lít peníze, když teda všechny ostatní potřeby jsou saturovány, a tedy nedostatečně zbrojíme, a tím jsme se přirozeně dostali do situace, v jaké jsme, a kterou Rusko, které jak si to vidí jinak, ty potřeby zbrojení, že ano, využívá naprosto přirozeným způsobem. Tak ještě než dáme slovo vám divákům, tak já ještě pan poslanec Štětina přišel na nějakou další chybu, kterou chci zmínit. Tak ji prosím zmiňte a potom bude prostor pro další dotazy. Já jsem vlastně přišel na jednu velkou chybu, které se dopouští jak Evropská unie jako celek, tak Evropský parlament. Vysvětlím. Já jsem byl nedávno na Donbase. Já jsem se z Charkova probojoval na tu frontovou linii dolů. Ne, tak jak jsem byl v džínách a špinavý bundě. A setkal jsem se s bojovníky toho slavného batalionu Donbas. A zjistil jsem, že jsou to študáci, kantoři, doktoři, prostě ukrajinská inteligence. A oni tam bojují v sandálech, nemají ani neprůstřelné vesty, nemají přilby, nemají patrony a Rusko také nemají z čeho střílet, a přesto statečně brání Ukrajinu a brání v podstatě i nás. A proč to říkám? Před minulý týden vystoupila na našem zahraničním výboru AFET v Bruselu, anebo to bylo ve Štrasburku, už si nepamatuju, vystoupila paní Kaniente, to je lotyšská europoslankyně. A ona poprvé řekla na zasedání tohoto slovutného výboru, ano, sankce jsou potřebné, ale Ukrajinci potřebují ještě něco jiného. Oni potřebují, abychom jim dodali munici a zbraně. A já si myslím, že ta velká chyba, o které jsem říkal, je, že to už neudělalo dávno. Děkuji za pozornost. Tak moje krátká otázka na další dva panelisty. Pánové, vy víceméně zastupujete strany vládní koalice. Neříkám, že tedy zastupujete jejich názor, ale jste z těchto stran, nebo působíte v rámci jejich klubů. Moje otázka je taková, měla by česká vláda dodávat zbraně na Ukrajinu? Česká vláda říká, že ne, aspoň tak to dnes zaznívá. Zaznívají hlasy, že by tomu tak mělo být. Moje otázka je, jestli by si vy osobně si myslíte, že by česká vláda měla dodávat zbraně Ukrajincům? Já se přiznám, že na to nemám v tuto chvíli jednoznačnou odpověď, může to vyznít vyhýbavě, ale sám jsem si tu otázku už několikrát položil a na rozdíl možná od pana Štětiny zatím neříkám jednoznačně ano. Proč? Já nemám možnost se zatím Ukrajině
se Ukrajinou zabývat na každodenní bázi a nemá přístup k informacím, které by možná to moje finální rozhodování mohly ovlivnit. To znamená, pro mě je tam jeden aspekt, který bych si rád vyhodnotil a uměl vyhodnotit, do jaké míry jsou s tím spojená některá rizika. Za prvé, kam se ty zbraně mohou dostat, tím myslím obecně. Znamená, to je jedno riziko. Druhé je, zda v konečném důsledku, zejména pokud se dostanou do nesprávných rukou, to vždy povede pouze k zlepšení obrany schopnosti teda obránců územní celistvosti Ukrajiny, nebo ne. Takže vnitřně se přikláním k tomu, a proto jsem si tu otázku několikrát položil, už jsem ji párkrát málem tweetnul, už jsem to málem někde pustil do eteru, ale vždy jsem si ještě řekl, jako stojí za to se nad tím zamyslet a možná se některým dalším informacím dostat. Takže přikláním se k tomu, že v určitý moment, a beru to, co říkala pan poslanec Štětina, že možná se to mělo stát už dávno, dokonce nevylučuji, že jedno dne k tomu dospěju, ale v tuto chvíli si říkám, že je to legitimní otázka a rád bych, a tam možná se shodneme, řekl, že by měla být předmětem příslušných jednání na vládních místech. To znamená mezi činiteli, kteří ty informace mají, kteří mají informace z příslušných služeb, kteří mají informace od Ukrajinců a tak dále a tak dále. Takže já si myslím, že pokud by měl říct, že je něco špatně, a možná, že ta diskuze proběhla, já nevím, tak pokud ta diskuze neproběhla, tak je to špatně. No, pak to hodnocení tady mělo být. Jestli bych dospěl k jednoznačnému závěru, že ano, to v tuto chvíli nevím, vnitřní nutkání takové mám, ale zatím se to nedokázal vyřknout. Ještě tu naši debatu doplním o vlastně slova premiéra. Premiér České republiky říká, že Česká republika nebude dodávat zbraně, protože by to eskalovalo ten konflikt. To byl ten hlavní argument, který padal vlastně, tuším, že minulý týden. Tak pane Svobodo, měli bychom dodávat zbraně na Ukrajinu? Pokud by někdo váhal, tak si myslím, že ten důvod, který řekl pan premiér, rozhodně není ten důvod pro váhání. Jo. Protože ano, možná, že by to eskalovalo ten konflikt, ale vyrovnalo by to síly, teda rozhodně. Jo. Já bych odpověď na tu původní otázku měl dneska asi jinou než na začátku léta. Dnes bych řekl, že ano, sdílel bych názor pana poslance Štětiny. Na začátku léta bych ještě býval váhal, protože když jsem viděl, jak ochotně ukrajinská armáda opouští svoje vlastní zbraně, když se setká s nepřítelem, tak to jsem si říkal, tak to s těmi dodávkami zbraní to asi bude teda všelijaké, ale pokud sledují ty informace, tak armáda Ukrajiny se mezi tím jaksi pochlapila. Takže jsem v tomhle tom větší optimista, proto bych spíše pro ty dodávky zbraní byl. No, tam je jeden moment. Povězte do mikrofonu, prosím, a potom bude otázka. Jeden moment, který stojí za úvahu a směřuje taky spíš do té roviny odpovědi ano, a to je reportáž, kterou připravila Janek Kroupa, která spatřila světlo světa někdy před týdnem 10 dny. Která ukazuje, že ty kanály dodávek zbraní na Ukrajinu primárně teda takzvaný separatistům fungují. Nefungují pouze teda jenom tam, fungují na Blízký východ, fungují skutečně do hnízek napětí, kde se nám rodí Islámský stát a podobně. Takže možná je to další argument, proč říci ano, protože v tuto chvíli je iluzorní se domnívat, že ze střední Evropy a od našich výrobců byť nelegálně zbraně do toho ohniska neputují, ale putují asi té straně, kde bychom je vidět nechtěli. Takže říkám, dodávám to do té mozaiky, ale stále možná bývalý diplomat, který spolehal některé na další zdroje, které nemám, tak nemám jednoznačně. Nedokážu to zatím jednoznačně říci, jakkoliv jednoznačně dokážu říci, že ta debata musí zaznít a musí být nějak konkluzivní. Tak otázky, komentáře? Tak prosím.
Vítám se, Eurektiv, dobrý den ještě jednou. Já bych se rád zeptal, jestli ukrajinská krize neposílila argument pro vytvoření společné evropské obrany, o větší důraz na společnou evropskou obranu a jaký postoj byste k tomu zastávali vy, jednotliví poslanci. Děkuju. Tak kdo se to ujme? Tak pan Štětina, údajně jste vyvolán tady panem poslancem Svobodou. No, já o tom samozřejmě přemýšlím a diskutuji v kuloárech s kolegy, poněvadž celá čirou náhodou jsem se stal místopředsedou braně bezpečnostního podvýboru zahraničního výboru, to je velký zvíře. Já jsem k tomu přišel ovšem jako dost nevinně, poněvadž z politických jednání to připadlo České republice a kolegové řekli, budeš to ty, tak tam teďka jsem. A myslím si, že ta absence společných evropských sil je vidět, a je vidět už dávno, je vidět už od doby válek na Balkánském poloostrově, v Bosně a Hercegovině, v Kosovu. Přeci nemůže věčně Amerika vytahovat za Evropu kaštany z ohně a Evropa musí být schopná se ubránit. Takže já jsem zastáncem vybudování silných vojenských společných sil Evropské unie. Pánové, chcete to doplnit? Tak prosím. Moje odpověď je také ano, ale spíše s jiným řešením, spíše posilování interoperability armád členských států, než vytváření vlastní armády, tedy unijní. Byl bych radši proto, aby prostě se státy dohodly, jaké jednotky budou který stát posilovat, a hlavně, aby jsme už do toho teda začali dávat ty peníze, ke kterým jsme se ostatně zavázali i ve smlouvě v rámci NATO. Že jo? Tak, pojďme pro další otázku. No, pardon, Telička ještě. Čistě formálně, abych nezůstal mlčet a nebylo to interpretováno, že třeba se názor vyliším. Jednoznačně ano, pouze dodávám, že pro mě to byla otázka ještě před ukrajinskou krizí. Můžeme se potom bavit logicky o formě, to, o čem hovořil třeba teď pan kolega Svoboda, ale jednoznačně ano, já si myslím, že je opravdu téměř kruciální neschopnost některých českých politiků na domácí scéně si uvědomit bezpečnostní rizika, kterým Evropská unie a Česká republika jako součást Evropské unie zase je téměř na tom nárazníkovém pásmu čelí. Ať už za hranicemi svého státu a nedej bože potenciálně i na území vlastního členského státu. Říkám, ty dva klíčové problémy jsme dnes opakovaně zmínili. Oba jsou neskutečně zásadní, oba jsou neskutečně krutý a oba jsou neskutečně blízko českým hranicím. Jste mě možná předběhl s jednou... Prosím do mikrofonu, ať to dobře slyšíme. Děkuji. Jste mě možná předběhl trochu s jednou doplňující otázkou, a to by byla, a to je zase prosím pro všechny tři, jestli by toto měl být teda český zájem. A jestli by to měla tedy prosazovat česká vláda, jestli by se to mělo stát zájmem české a evropské politiky. Děkuji. To znamená to budování evropských obranných kapacit. Já si myslím, že tím, že jsem vás předběhl, tak já jsem vám asi už odpověděl. No, bereme to jako ano. Ještě nějaké komentáře nebo další otázka? Tak prosím. Já jenom řeknu, odpovím nepřímo. Možná se vám to bude zdát přehnané, ale říká se, že vnitrostátní politika odpovídá na otázku, jak budeme žít. Zahraniční politika odpovídá na otázku, zda budeme žít. Tak pojďme pro další dotaz do poslední řady, prosím. Dobrý den, Magda Faltová, Sdružení pro integraci a migraci. Moje otázka bude překvapivě směřovat k migraci, a tedy k tomu, jestli probíhají na úrovni Evropské komise nebo Evropské unie spíše nějaké diskuze, že by tedy Ukrajina byla podpořena i ve formě třeba zmírnění migrační politiky. My se vlastně každodenně setkáváme s tím, že Česká republika spíš postupuje opačným směrem a v podstatě není možné pro Ukrajince získávat dlouhodobá víza, případně pobyty. Už jenom to nabírání žádostí je velmi omezené.
a domnívám se, že tím, že tedy je tady deklarován na evropské úrovni určitý zájem podporovat Ukrajinu, tak i právě směřování k otevření více míst pro ukrajinské studenty a zmínění tedy té poměrně represivní migrační politiky, zavedení bezvízového styku například na omezenou dobu a podobně by mohlo být jakoby tématem do další diskuse. Děkujeme za otázku a komentář. Pavel Telička bude reagovat, pak se bohužel musí zdálit, budeme pak pokračovat v diskuzi. Tak prosím. Jsou to dvě propojené nádoby. Jednoduchá odpověď je ano. Ostatně je důvod hledat všechny možné cesty, jak Ukrajině pomoci. A samozřejmě v této oblasti určitě, když hovoříte o migraci v kontextu studijní pobytu, pracovní pobytu a podobně, tak je to otázka o to legitimnější. Ale zároveň jsme před chvíli popsali situaci na Ukrajině. A víme, jak vypadá kontrola ukrajinských orgánů nad některými územími svého státu. To znamená, já jsem jednoznačně pro to, abychom zkoumali možnost usnadnění uvolnění, ale do značné míry také to bude záležet na tom, jak bude v naplňování některých předpokladů si počínat Ukrajina sama. Takže ano, ale nestažíme se to teď uchopit jako řešení, které se nabízí, řešení snadné, řešení, které bude velmi, velmi populární. Mějme v úvahu, že i toto nese sebou nějaké dopady a ty dopady budeme muset umět ošetřit, protože se to ostatně od příslušných českých orgánů očekává. Takže ano, jenom když dovolíte před odchodem ještě se vrátit k otázce pana Vytázka z Euroaktivu. Před dvěma dny by se býval dožil 100 let český pilot Josef František, který zahynul v roce 1940 v bitvě o Velkou Británii. Ten člověk byl neskutečně zajímavý, protože on zvládl nejvyšší počet sestřelů německých letadel za druhé světové války v jeden měsíc, 18. Asi v dalších mu zabránilo to, že při návratu na domovskou leteckou základnu se zabil. Jo, protože dělal nějakou takovou piruetku a byli varováni piloti, že můžou mít prostřílená křídla, že ten letoun potom není dostatečně ovladatelný, tak aby se před zrakem své dívky zabil. Co na něj bylo zajímavé a proč to říkám? Ten pilot byl absolutně vynikající, ale zároveň byl absolutně nedisciplinovaný. On lítal s polskou perutí, která mu to tolerovala. A on totiž se vyznačoval tím, že když vzlétli, tak on jediný se odklonil od perutě, letěl nad Exeter a potom nad kanál La Manche a de facto sestřeloval německé Messerschmitty, které byly podstatně rychlejší než tehdejší Hurricane a takhle on docíloval svého. Proč to zmiňuji? Protože mě někdy napadá, že v takové té své, v tom našem strachu, v té impotentnosti, v té obavě, jestli když uděláme nebo řekneme v citlivé zahraniční politice otázce X nebo Y, že to může mít nějaké negativní dopady buď na naše ekonomické zájmy, anebo nedej bože na bezpečnost českých subjektů. Tak já bych hrozně nerad, aby nikoli z důvodu nedisciplinovanosti a brilantního umění Josefa Františka, ale aby třeba v budoucnu při nízkém rozpočtu nám neodcházeli lidé, kteří mají nějakou odvahu, důstojnost skutečně bojovat v jiných perutích a v jiných armádách, protože my se hod chováme tak, jak jsme se chovali, a to si nemohou odpustit, třeba i bohužel dílem nešťastného politického rozhodnutí v roce 1938. Takže já si myslím, že skutečně tady jde o něco podstatně ještě zásadnějšího, než jde o ukrajinskou krizi, o islámský stát. Tady jde skutečně o nás, o to, jací my jsme. Já se hrozně omlouvám, protože mám nějaké další povinnosti a zítra nastupuji na nějaký zásah, takže bych se vzdálil. Děkuji za pozvání ještě jednou a někdy v budoucnu naslyšenou, na viděnou. Pánové. Tak děkujeme za účast. My budeme v diskuzi pokračovat. Já jenom zmíním ještě to, co najdete ještě v tom podkladovém materiálu, to, že součástí té asociační dohody je například ta vízová liberalizace, aspoň částečná. A proto, ale je tam samozřejmě odložená účinnost, jak jsme ji zmiňovali.
Takže má otázka je tedy na pana Štětinu nebo pana Svobodu, jestli tedy bychom měli, když to zjednoduším, otevřít hranice Ukrajinců. Tak zněl jádro té otázky. Děkuji. Já si myslím, že plošně určitě ne. Můj kolega už o tom mluvil a říkal proč. Ale určitě je potřeba jasnou diverzifikaci žadatelů a umožnit například studentům a mladé inteligenci snadnější přístup na vysoké školy a konec konců i na střední školy u nás. Pojďme potom, bude další prostor pro další otázku. Tady ta otázka skutečně spadá správně do evropského kontextu, poněvadž vízová politika je jednotná, nebo by měla být jednotná na evropské úrovni. Já teda aspoň se můžu pochlubit tím, že jsem právě včera psal podnět Evropské komisi, zda vzhledem k tomu odložení účinnosti asociační dohody by bylo nějakým způsobem možno uskutečňovat aspoň ty otázky postupného zjednodušování vízového režimu vůči Ukrajině. Já jsem zvědav, co mi teda na to Evropská komise odpoví. Každopádně věřím, že takovýchto podnětů se najde v průběhu času víc. Tak pojďme pro další otázky. Zbývá nám 15, maximálně 20 minut diskuze. Tak prosím, pan Mocek. Michal Mocek, Právo. Tady se mluvilo o dodátkách zbraní na Ukrajinu. Pokud já vím, tak tam ještě stále platí nedodržované příměří. Takže mě by zajímalo, zda ty dodávky jsou tou nejlepší cestou, jak to příměří podpořit. A zda tedy Evropská unie nemá trošku nějakou jinou politiku, jak ukončit ozbrojený konflikt a zahájit na Ukrajině ty kroky, které by ji skutečně mohly dovést k tomu, aby i ten východ, který se teď trhá, měl zájem se znovu k Ukrajině vrátit. Děkuji. Tak prosím, pan Svoboda a potom pan Štětina. Já bych vám na tohleto dal odpověď, kterou na jedné besedě poměrně jasně řekl Vladimír Špidla. Co? Ne, Vladimír Špidla. Ten říkal, že když byl premiérem, tak mu americká vláda umožnila návštěvu jedné americké letadlové lodi ve Středozemním moři. A že on v tu chvíli prostě pochopil, že ta jedna letadlová loď je daleko mocnější a vlivnější než tři armády České republiky a může vykonávat jaksi vliv. On jasně říkal, nejde o to ty zbraně používat, ale prostě jejich vlastnictví vám umožňuje vliv. A to si myslím, že je důležité mít na paměti. Primárně nejde o to zbraně používat, ale mít tu vyzbrojenou armádu, která stát jako je Rusko, který rozumí jenom síle, přinutí prostě k jednacímu stolu. Pane Štětina? Ano, pane Svobodo, máte pravdu, to je vlastně princip vojenského patrolování. Když jsem bydlel v Afghánistánu, tak jsem se kamarádil se spoustama vojáků z ISAFu. Oni ale nebojují, oni patrolují a oni prostě ukazují, že tam jsou. A to je vlastně ta jejich role. A co se týče otázky pana redaktora, já si myslím, že tam žádné příměří není. Kdyby to bylo příměří, tak by prostě neoscilovali ty proruské síly z Gradu a sdělili ty obránce Doněckého letiště, které tam jsou v kotli. A oni se prostě rozhodli prostě rozdrtit silou. To je nějaké příměří. Moje otázka ještě, já ji spojím s tím, jak zněla tady původně, ale má Evropa, tedy respektive Evropská unie dnes, co udělat pro to, aby to příměří vynucovala? To znamená tvrdší sankce, jiné nástroje. Je něco takového, co by Evropská unie mohla dnes použít, podle vašeho názoru? No, je to dobrá otázka, ale špatně těžká odpověď. Tak prosím. Hodně se mluví o vízových sankcích. Zatím to dostalo jenom pár jedinců, ten ban na ty víza.
Já si například myslím, že by to nemělo dostat všech 90, ty výzvy neměly dostat všech 90 členů horní komory ruského parlamentu, kteří vytvořili a podepsali a schválili Putinovi invazi na Ukrajinu. Ty vlastně porušili mezinárodní právo. Takže rozšíření toho určitě a jako velmi zásadní rozšíření. Já jsem už opustil tu myšlenku, kterou jsme kdysi říkali, že je potřeba prostě víza nedávat ruským občanům vůbec. Přesvědčil mě o tom Karl Schwarzenberg prostě se svou jaksi úvahou o tom, že kolektivní vina neexistuje, ale podstatné rozšíření bych bral. Tak další otázka z publika. Máme takových 10 minut do konce. Prosím. Tak já si dovolím dotazy do tohohle boku. Když se vrátíme zpátky maximálně 6-7 let na situaci okolí Evropské unie tehdy a nyní, tak si asi se všichni shodneme, že geopolitická situace se hodně proměnila. Že se nám destabilizovala poměrně výrazně celá severní Afrika, ať už je to Egypt, ať už je to Libie, ať už je to Sýrie. Čím dál tím více zlobí Turecko. Teď zde máme ukrajinskou krizi, takže nakonec se trošičku nadnesení dá říct, že nejklidnějším sousedem nebo sousedským územím Evropské unie není Balkán. Jak na tohle musí reagovat evropská politika sousedství? A to komplexně, nejen na nástroj politiky sousedství, ale vůbec, jak vlastně co musíme změnit, jaký je váš názor, co bychom v této oblasti měli udělat? Tak děkujeme za dotaz. Já si dovolím ještě rozšířit o to, víceméně to dilema, které aktuálně stojí na evropské úrovni, to znamená, zdali tu politiku sousedství chceme držet zejména s tím jedním státem, to znamená s tou Ukrajinou, a víceméně bavit se s Ruskem na nějaké formální úrovni a nechat se zaplavovat těmi až 2000 připomínkami, to znamená prakticky nerealizovat tu případnou asociační dohodu a další podobné kroky. A nebo jestli to chceme jako Evropa dělat přímo s Ukrajinou, a když to řeknu nadneseně, a na Rusy se vykašlat, nebavit se s nimi o tom. To je jedno z dilemat, které stojí minimálně na té evropské úrovni. Rusko je velmoc. A s Ruskem je potřeba neustále jednat. Ale musíme si uvědomit, že co Kreml stojí Kremlem, tak Kreml rozumí dvěma věcem, to je řeč peněz a úder pěstí do stolu. Proto já podporuji demonstrace síly, nikoli přímý vstup do těch vojenských operací. Ale například jsem uvítal ono společné cvičení, které bylo úplně někde jinde, na západě Ukrajiny, s americkými vojáky a s vojáky ukrajinské armády a s vojáky některých evropských zemí. To je potřeba dělat. Je potřeba si uvědomit zásadně, že jídlem roste chuť a Putin nepřestane. Putin se jí počíná nebo prosazuje salámovou metodu, zkouší kam až bude moci. Ta imperiální politika Ruska prostě neusla, ona tady je. A pro nás to znamená zásadní bezpečnostní rizika, poněvadž rakety středního doletu z Kaliningradu k nám nedolítnou, ale od Užhorodu ano. A proto je potřeba se v Evropě sjednocovat a vysvětlovat to nebezpečí těm původním členům Evropské unie a především jim dokazovat neustále, že základní metodou ruské politiky ve věci Ukrajiny je lež. Pane Svobodo? No ta otázka směřovala na Balkán, že ano? Obecně na evropskou politiku sousedství. Máme východní hranici, jižní hranici. Aha, tak ta otázka je velmi případná. Samozřejmě bych nechtěl, abychom díky tomu, že řešíme aktuálně problém Ukrajiny, zapomněli, že Gruzie je prostě, nebo abychom brali Gruzii jako vyřešený případ. Jo. To by asi bylo smutné, protože hold už jsme se taky nějak tak smířili s myšlenkou, že Krym je prostě ruský, že jo, nebo aspoň obecné publikum už bere Krym za vyřešenou otázku, jakkoliv je to prostě poměrně čerstvý výsledek agrese. Proto říkám, samozřejmě řešme Ukrajinu, ale nezapomínejme na ty další státy, které mají evropské
ambice a podávejme jim pomocnou ruku, i přesto, že Ukrajina je bod číslo jedna. Pánové, moje poslední otázka, kterou bych vás požádal, abyste spojili, není odpověď s vaším závěrečným slovem. Měla by Evropská unie nabídnout Ukrajině budoucnost členství? Protože to na tom není úplně politický konsenzus, jestli by se dnes mělo říct Ukrajinou, pokud splníš kritéria do 5, 7, 8 let, tak tě uvítáme v Evropské unii. Protože jsou hlasy, které říkají, že to není třeba dnes dělat. A třeba současný komisař Stefan Fille to alespoň oficiálně neudělal, nebo minimálně to tak veřejně říká. To znamená, že ta politika ještě není taková, že by to členství bylo přistíbeno. Je stále argumentováno to, že asociační dohoda neznamená budoucí přistoupení automatické. Takže prosím vaši finální odpověď v dnešní debatě. Ta cesta Ukrajiny k případnému členství je tak daleká, že se obávám, abychom přehnanými sliby nakonec nefrustrovali Ukrajinu víc, než je zapotřebí. Já jenom, když mluvíme o tomhletom, tak si vedu paralelu s Tureckem. Jo? Turecko loni oslavilo krásných 50 let pod asociační dohodou. Jo? Má asociační dohodu z roku 1963 a už v ní je napsáno, že přání tureckého lidu je plné členství. Nikoliv jako příslib Unie, ale je tam vyjádřeno přání tureckého lidu stát se plnoprávným členem Evropské unie. A frustrace, jaké to tvoří v turecké společnosti, myslím, můžeme sledovat vlastně v přímém přenosu. A byl bych nerad, aby se Ukrajina dostala do podobné situace. Byť rovnou dodávám, že nakonec ty důvody, pro které Turecko nepokračuje v tom intenzivním přibližování se Evropské unii a jejím standardům, na Ukrajině teda dány nejsou. Tady mám na mysli neochotu plnit základní principy evropské integrace, jako je volný pohyb zboží třeba, že jo? Jaký máte volný pohyb zboží, když kyperské lodě nesmějí do tureckých přístavů se zbožím, že jo? Takže to, o čem se chcete dál bavit, pojetí lidských práv je v Turecku také poněkud odlišné, abych to řekl eufemisticky, takže ty problémy jsou asi trošku hlubší. Takže jenom abych rozuměl vaše odpovědi, dnes bychom neměli Ukrajině nabízet budoucí členství. Rozumím tomu správně. Dneska. Já vím, že všechno se může změnit, ale dnes tedy ne. Nevyvracel bych Ukrajině vidinu členství, ale přísliby bych teda rozhodně nedával. Tak pan Štětina, prosím. Abych pravdu řekl, já o vaší otázce nerozumím, proč jsme teda ratifikovali tu smlouvu, když jim jako nenabídneme to členství, jo? Já si myslím, že prostě je potřeba nabízet, ale postupovat opatrně. Určitě to nebude zítra. Mimochodem, já si nejsem tak úplně jist, jestli všichni Ukrajinci, včetně toho slavného Majdanu, do té Evropské unie chtějí. Poněvadž to, co se na tom Majdanu odehrávalo, to nebylo ani tak zapříčiněno touhou, aby se podepsala asociační dohoda, aby se stali Ukrajinci součástí Evropské unie. Celé to povstání ukrajinské mělo výrazně protisovětský a dosud má a protikomunistický charakter. Oni nechtějí strčit hlavu do chomoutu znovu, oni mají tu historickou paměť hladomoru a gulagu a deportací a ten šílený brežněvovský režim, který je ničil. To je hlavní důvod, proč jakoby se chtěli spojit s Evropou, poněvadž nechtějí do toho nově vznikajícího Eurosajuzu, který Putin vymýšlí. A že to má protikomunistický charakter, to je jako zřejmé vlastně v poslední době z těch strhávání Vladimíru Iličů, kteří tam jsou. A proto vlastně ten Majdan je také tak nenáviděn našimi komunisty, kteří pochopili, že ten komunistický motiv tam existuje.
Tak já děkuji za závěrečné slovo a teď už bych poděkoval vám všem, že jste dnes večer přišli. Byla to trochu delší debata, my se snažíme najít ten formát, to znamená, abychom zvládli dvě větší témata v nějakém časovém horizontu, aby bylo skutečně řešeno něco obsažného. Takže tak to se na to můžete těšit i příště, na další debatě s českými europoslanci. A děkuji jim, že dorazili, protože skutečně diáře europoslanců jsou velmi plné a je dost těžké je dostat na jedno místo, konkrétně v Praze. Tak jo, tak já moc děkuji, hezký večer.